Středa. Soudce, který mě soudil, spal při soudním líčení. Osudové chyby. Tak teď se nacházím na díře. 3 dny mi dali. Bez postele, bez matraček. Láska za mřížemi. Tady mají radí holky a když jdou ven, tak už mají chlapa. A proč ještě neskončila, abych jste převlečená? Nevím, jestli mám teda pevný výstup 2.18. Budu mít další soud, o který jsem vlastně vůbec nevěděla. Holky pod zámkem. Premiérový díl ve středu večer na Nově.